Dlouho očekávaná třetí řada minisérie Iveta s podtitulem Navždy tvá se právě v těchto dnech začíná natáčet. Období života zpěvačky Ivety Bartošové, které zaplnily spíše bulvární kauzy než její písně, odvypráví závěrečná řada série. Nově se v ní představí například David Prachař nebo Richard Krajčo. V budově Městského soudu v Praze odstartovalo tento víkend natáčení závěrečné řady životopisné minisérie Iveta. Jako první se tvůrci v čele s režisérem a scénáristou Michalem Samirem zaměřili na soudní spor o opatrovnictví zpěvaččina syna Artura. My navazujeme o spoustu let později, v roce 2011, kdy Artur už je dospívající a Ivetě se postupně do života dostává Josef Richtář. V téhleté sérii diváci můžou očekávat to, co si velmi dobře pamatují, to znamená lidi jako Josef Richtář, nebo postavy jako Josef Richtář. Máme Zdeňka Macuru a dostává se k nám i teď už dospělý Artur. Ve třetí sérii se Iveta v podání Anny Fialové snaží oživit svou hudební kariéru. Doprovázejí ji ale ještě složitější problémy než doposud. Bude vlastně zachycen celý ten boj o vlastní důstojnost. To znamená skrze přítomnost bulvárních médií, boj s alkoholismem, se závislostí na antidepresivech. Pracujeme už na nějakém zestaršení, který se taky bude stupňovat během těch tří dílů a ve fáze, kdy měla vlastně oteklejší obličej, vyhublejší obličej, se všema těma věcma tam nějak budeme pracovat, takže já jsem zatím taková Alenka v říši divů. Kromě Anny Fialové se ve třetí řadě objeví také Richard Krajčo v roli Zdeňka Macury nebo David Prachař, který stvární Josefa Richtáře. Závěrečnou řadu Ivety uvidí diváci už brzy na Vojo. Lucie Pědová, Televize Nova.